Dobrý den, těší nás, že jste zavítali na náš internetový obchod colemanstore.cz. V tomto prezentačním videu si představíme batůžek Coleman Citizen 30. Jde o model vhodný jak pro sportovní, tak i volnočasové aktivity. Samozřejmě nic nebrání jeho použití i jako školního batohu. Batoh Coleman Citizen 30 je zpracován z materiálu Cordura s velmi vysokou odolností proti oděru i vtahu. Na batohy Coleman nabízíme záruku 5 let a stejně tak je tomu i u tohoto modelu Coleman Citizen 30. Batoh je vybaven hrudním popruhem s elastickým páskem, aby při větší zátěži nebránil hrudní popruh v dýchání. Hrudní popruh je také nastavitelný výškově. Stejně tak se dá regulovat i ramenní popruh. V pase je vybaven batůžek bederním pásem, který aretuje batoh v případě použití na kole nebo při jiných sportovních aktivitách. V horní části je velmi praktická kapsička na peněženku či mobil. Do hlavní komory se bez problému vejdou dokumenty nebo knihy ve formátu A4 a ještě zbyde spousta místa pro další vybavení.